Jo, už je to dobře. Ahoj všichni, já vás tam u dalšího videa a tohle video bude takovej, já nevím, jak bych to mohla pojmenovat, ale já tomu asi jakože napíšu dolů, že se na to máte všichni kouknout, protože jste si všimli, že natáčím před lepší kvalitu, no teď to lepší kvalita určitě není, ale protože je blbý světlo. Je tam, vidíte hodně světla, ale už jsou 4 hodiny. Přesně, 4, já nevím, já vám to ukážu. Přiblížíme to. Jo, vidíte to, tak to zase musím oddálit. Tak a omlouvám se zase, že to nebude sestříhaný a teď se k tomu dostanem. Já mám nový foťák, protože včera byly Vánoce, mám Nokion. Tomu se taky nikdy dostanem, protože budu dělat, co jsem dostala k Vánocům. Teda už jsem to udělala, ale to je jedno. Teď přes něj natáčím, tam mám zrcadlo, proto se furt koukám tam, aby jsem viděla, jak vypadám a jestli to mám dobře. Teď si budu koukat. Dobře. No a já jsem se vás jenom tak chtěla zeptat, jestli byste mi třeba mohli pomoct. A tady to proto nebude sestříhaný, přes co můžu stříhat. A jestli by mi mohli trošku poradit a takovýhle. Protože já to opravdu potřebuju vědět. Jakože já mám takovou aplikaci, přes co můžu stříhat možná. Ale já si mi ještě ani pořádně neumím. Jmenuje se to, já nevím, já jsem to už asi vymazala, já nevím. Fakt ne, tak jestli byste mi třeba mohli pomoct a takhle budu fakt moc vděčná, protože ty videa nebudou tak hnusný, už nebudou s takovou blbou kvalitou, jako vždycky byly a teď už bude taková kvalita, že třeba když udělám takhle, tak to udělá takhle a ne, že to udělá a prostě takhle, takže já by jsem vás o tady to chtěla poprosit, já to týkom tam budu dávat, musím si jít pro USBčko, dám to do počítače, já už to tady mám, počkejte, už takhle mám připravený, že to budu dávat takhle sem na plochu a pak si to nějak dám na to. A já doufám, že se vám tady to video líbilo, bude to takový menší vlog, doufám, že do zítřka tam bude hodně komentářů, abyste mi mohli radit a já se s vámi zatím loučím a papa.